Dneska je 18. července 2024 a je to přesně rok, co jsem vstoupila do LPS komunity. Já vůbec nedokážu uvěřit, že už je to rok a přijde mi, že to strašně rychle uběhlo. Stalo se hodně dobrých a i špatných věcí, ale musím říct, že těch dobrých se stalo víc. Když jsem vstoupila do LPS komunity a začala jsem natáčet svoji vlastní tvorbu a svoje filmy, tak jsem vůbec netušila, že se vám to bude tak líbit, protože ta podpora a ty zprávy, které mi píšete, mě strašně těší a motivuje v tom pokračovat v mojí tvorbě. Je to úžasné a jsem ráda, že se někomu moje tvorba líbí a určitě s tím budu nadále pokračovat a nehodlám s natáčením, focením a tak dále rozhodně končit. Strašně mě to baví a určitě v tom budu pokračovat. Opravdu bych vám chtěla fakt moc poděkovat, protože to pro mě vážně strašně moc znamená a moc si toho vážím. Za ten rok se událo strašně moc věcí. Koupila jsem si strašně moc nových pečopáků, mám nějaké nové postavy, začala jsem točit i nějaké filmy a konečně jsem se odhodlala ty filmy dát i veřejně a netočit si to jenom pro sebe jako asi před 3 lety a jsem za to moc ráda. A aby tohle video nebylo tak krátké, tak jsem se rozhodla, že vám řeknu i nějaké mé projekty, co plánuju do budoucna. Jak už většina z vás z mého Instagramu ví, tak Kapky vody se chýlí ke konci, bohužel, ale nebojte, charaktery rozhodně nezaniknou a určitě plánuju nějaké další filmy s nimi. Takže v nejbližších dnech a týdnech nás čeká poslední epizoda seriálu Kapky vody a potom mám vlastně nachystaný další film, o kterým vám zatím nechci nic říkat. Budou tam nové, ale i staré postavy, takže se máte určitě na co těšit. Film bude dlouhý asi okolo 30, 40, 50 minut, ještě uvidím, jak mi to vyjde. A měl by vyjít, doufám, teď o prázdninách. Pak mám samozřejmě spoustu postav a spoustu charakterů, které bych chtěla určitě taky nějak zapojit do nějakých filmů a příběhů, ale zatím mě nic nenapadá. Takže momentálně vyjde poslední epizoda seriálu Kapky vody a potom tento film a potom se vlastně uvidí. Samozřejmě do toho budou třeba vznikat i videa, jako jsou sbírky, vlogy a nějaké další věci, co mě třeba napadnou. Jelikož jsem si vlastně teďka objednala nějaké nové LPS, tak bych vám mohla třeba natočit i unboxingy, ale co se týče nějakých velkých projektů, tak vyjdou zatím ty, co jsem už říkala. Pokud vás třeba napadá nějaké video nebo máte nějaký nápad, co bych měla natočit, a nebo co byste vy chtěli ode mě vidět, tak mi to můžete určitě napsat do komentářů nebo na můj Instagram, který budete mít v popisku videa. Jelikož už nevím, co bych tady dál řekla, tak už to bude asi pro tohle video všechno. Já vám ještě jednou strašně moc děkuju za vaši podporu a určitě se můžete kouknout na můj Instagram, kde budete mít vlastně bližší informace o nových filmech a příbězích. A budu taky moc ráda, když tady dáte odběr a like a nebo mi napíšete něco do komentářů. Všechno si čtu a jsem za to moc ráda. Můžete mi i napsat, jestli vás baví tady tyhle mluvené videa a jestli jich chcete víc. A uvidíme se u nějakého mého dalšího videa. Ahoj!